horké nebo ne? Život. Mega hot. Yes, bro. Tak protože třeba můžeme dělat tuhle tu blbost, která je úplně nesmyslná a zároveň prostě proč ne? Samota. Samota je super, samota je základ. Chlupy. To nevím. Třeba hot, protože Lumberjacks jsou nejkrásnější chlapy na světě. Bambule. To je super věc. Bambuly moc doporučuju všem, co nosí čepice. Cymbál. To je hot, protože to je naše hudba. Láska. Láska. Láska je nádherná věc. Protože je to nějaký kouzlo, který je mezi nebem a zemí. A je to prostě nějaká fantastická záležitost.